Kuchař je umělec a psycholog a strateg. Filmové studio Vinoř pro vás tentokrát připravilo zkrácený záznam ze zábavného odpoledního programu 11. ročníku Filmfest Velorex ve Stříbrné Skalici v roce 2023. Inspirací nám byl seriál československé televize Rozpaky kuchaře Svatopluka, kdy diváci svým hlasováním ovlivňovali, jak se má rozhodovat hlavní hrdina. A tak vznikl snímek Rozpaky velorexáře Tomíka a my vám nyní představíme verzi podle hlasování účastníků festivalu. Hlasovat se bude pomocí frkače. Tomík je opravář, šílenec a řidič. Ať se to líbí, nelíbí, uvidíš. A když do Velorexu někdy naprší, jezdí s ním a bez řečí. Tomík je opravář, psycholog a koumes, co líbí vydrží, má ale taky svou mez. Kdo spojí jejich duše k sobě patřící, Velorex vždy jezdící. Jsem zase dal někdo nádobí, se mi to sem nevejde, sakra. To blbneš. Cvičím, ne? Musím se trochu rozhýbat. Zaběhat. Přátelé, a je to tady. Co? Teď je to ve vašich rukách. Co má Tomík udělat? Má zůstat ležet na kauči, nebo se pustit do nějaké další činnosti jiné? A nebo má poslechnout a vyrazit z liby do terénu, běhat, pohybovat se. Tak, tak ještě tady dáme, než začneme hlasovat, tak jenom stejně jako to bylo v tom seriálu, on se Pepa Dvořák taky jako tu a tam zeptal diváků, takže i Libby se zeptá. Takže na tom je samozřejmě vidět, že to je lehký atlet. Já se zeptám třeba Ivana, zajímá tě vůbec, jak by to vypadalo, když šel běhat, jako vypadá velice sportovně. Rozhodně by to neměla ani podstupovat, to je o život, o zdraví, takže vůbec. Ale já ti se zeptám, ta určitě taky chtěla vidět běhat, nebo určitě. Takže zahájíme první hlasování. Kdo je pro, aby šel Tomík běhat, hlasuje teď. Prosím vás pěkně, kdo je proti, hlasuje teď. Nedá se nic dělat. Ivane, nevyšlo to. Tomíku, běž běhat nadšeně, no. Zaběhat, jo? No tak paráda. To jsem dlouho neběhal, tak jdeme. Ať. Převlíct a běhat. No, protáhneš se taky. No. Dobrý? Můžem? Jo. To bude, ne? No, jdeme. Ber klíče, jdem.
když nemůže sehnout. A vy? Blbej nápad. Je to zvláštní pocit, že život teče dál, dokonce se v sobě ne, ještě nás je dojede. A tak to vy. Slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, přijde víc, zamřít prostě svůj klid, že to dáš, na to máš, že to dáš. Ty lávička, vole. Jo, to byl blbý nápad, víš, tohleto. Nemáš kousek salámu? Taková dálka domů. Kde máte půlka? Říkali, že tady budeme. Máš tu tušku a papír, aby se nám podepsal. Někde je? Mámhle někde asi. Ahoj! Tam úplně mokrý. Probíhej pro nás. Zapřítel si ale už zase běžej. Nemůžu. Nemůžem. Kolik tě je vlastně roku? Ty vole, dneska mám narozky. Nekecej, tak to oslavíme. Kolik tady je? To 45. 45. Nevypadáš. Spíš na 50. Ochu, Jsme se na to nevysrali. koukám, že tamhle asi běží ten profesor. Podívej se. Tohle dělej, jako že nic není. Chlapi zdar, tak jak to jde? Dobrý den, pane profesore. Ale dobrý, stojí to zapřed. Kolik jste uběhli? Jo, spoustu, víš. Je, spoustu, my toho naběháme. 2 kilometry. 2 kilometry? Na to bych se ani neslíkal. Musíte víc trénovat. Jo, my budeme. My už jdeme, my už běžíme. Jo, vy. Tak nic, tak jdeme na to. Tak běhu zdar. Běhu zdar, pane profesore. Tomu se to povídá, dědou, veď? Má natrénováno, naběháno. No nic, pojďme na to. Rozloží síly. Rozloží, jedem, pomalu. Hlavně se nerozložíme do toho bahna. Koukal na baseball, dneska, ty vole. Hele, to je asi Honza. Ahoj. Čau. To vy tady, kde máte hadráka? Doma, došlo na nejhorší, musím běhat. A máš zdravotní prohlídku? Nemám, ale běžím, jdeme. A nebo na to, když nemůže sehnout. A vy? Je to zvláštní pocit, že život teče dál, dokonce se v sobě ne, ještě nás je dojede. A tak to jde. Tak to máme zase udělat. Dobrý, už zase sněží, to je prýl, tyjo. A jsem ale příjemně utahanej, to chce sprchu. Ježíš, tady je zima. Není už ani co přiložit do kamen, takhle nemůžu ani vařit v oběd. Tome, co kdybys nasekal nějaký dřevo? Druhý úkol. Má vstát zase z gauče druhý den, neděle, klid a jít někde sekat dřevo, aby jsme mohli zatopit v kamnech. A nebo třeba tam má nechat, aby sekala dřevo třeba ryby, nebo kdo je pro, aby šel Tomík, aby vypadl z toho gauče a šel sekat dřevo, kdo je pro, tak bude hlasovat teď. Dobře. A kdo je pro, aby Tomík se z toho zkusil nějak vyzout a dřevo nesekal, hlasuje teď. Tak, Tomíku,
Tomíku, kašli na to, vyproti se na dřevo a ať to udělá někdo jiný. Máš plynový kotel, Rybí, nemohla bys to dneska naštípat ty hlavy, luky, ušroubovat. No, tak já mám na to teda, co můžu dělat. Ale mě se nesekní, kdo by místo tebe švil. Vidíš, jak ti to jde? No tak vidíš, no tak tu máš. Tak, jestli to bude. A můžeme mít. Tak. Hotovo. A tak teď bys mě mohl jít třeba na prohlídku, na drákem, a na kafe, nějaký záhled. Tak jo, tak jo. A jede se na výlet. další prekérní situace na okresní silnici. Asi jste si všimli, on ten autobus trošku jako dýmal, čoudil a Tomík teď bude řešit zásadní věc, předjet nebo nepředjíždět ten autobus. Takže zase jsou tady dvě možnosti a zase se Libě zeptá někoho z hlediště. Co by navrhl? Že my samozřejmě všichni víme, že ten Velorex jako na to má, že? Aby ten autobus předjel, o tom žádnou. Tak třeba se tam tady, tak co myslíš? Má ho přichytit? Každopádně ano. Tady. Zeptáme se tady až vzadu, tady třeba. Ty? Co myslíš? Má ho předjíždět? Rozhodně ne. Takže kdo chce, aby Tomík autobus předjel, hlasuje teď.
si myslí, že by se na to měl vyprhnout a koukat se autobusovi na prdel, tak hlasuje teď. Bylo to na poslední chvíli těsné, tak Tomínku, nepouštíš na žádných větších akcí, jeď autobusem. Není to tam, není to tam! Pomůžeš mi s tou opravou trošku? Mám mu pomoct? To je prekérní situace, tuhle chvilku opět. Co teď? Kolegové motoristi se staršími vozidly mají si pomáhat, samozřejmě potřeba se zdržet a řešit tu situaci, pomoct, aby autobus mohl pokračovat v jízdě. No a nebo přece jenom není nejteplejc na té projížďce, kdyby spěchá na kafe, vyprnout se na něho, ať si dělá, co umí, ať si pomůže, jak chce, tak zase hodíme dotaz do hlediště. Tak, já se zeptám tady třeba Honzi. Co ty na to? Tak když je ale teď chci vidět ty horší část, takže ne. Aha, to je šalomonská odpověď. Tak se zeptáme ještě tady třeba Kuby. Ano, moc. Že přátelé, kdo si myslí, že by posádka Anglána měla pomoct řidičovi autobusu s dopravou, hlasuje teď. A kdo si myslí, že má ujet a kašlat na to? No tak Honza zatím bohužel v tuhle chvíli, tak asi je potřeba pomoct, tak mu pomožte. Jasně, musíme si pomáhat. Nemáš 13 klíč? Já se podívám. Děkuju. Tak jdem na to. Podíváme se, co se stalo. Mrkneme se na to. Já tady
tady to teče, ty vole. Ježišmarja, to chce utáhnout. Co teď? Líbí, já tam mám hadráku 13 klíč. Stačí jedna? Jo. Děkuju. Ne, já se to musí jít z druhé strany ještě jednu. A máte kliku, máme 2. Je mi klíč. Jo. Dobrý. Už to neteče. Už to neteče. Hotovo. Děkujeme, líbí. Prosím. Děkuju ti. Jo. Je vidět, že Velorexáři jsou dobrý kluci. Tak vám, kamarádi, děkuju, už je to opravený, děkuju za ty 13 a třeba se zas někdy uvidíme. Musí zaběhat třeba. To je výborný nápad. Konečně si mě vzal na to kafe. Pohoda, co? Sluníčko vylezlo. To je fajn, že jsi mě vyvez, ale taky bychom někdy mohli třeba na nějakou jinou akci. Třeba. Na jinou akci? No, třeba na ples. Že bychom se slušně oblíkli, když teď bude ten velorexářský ples. Že bychom šli? Na ples. A je to zase tady. Tak, co se má stát teď? Má Tomín poslechnout, někde řešit nějaký společenský oblek a vyrazit na parket, na ples, anebo se má zkusit kroutit, že na žádný ples nepůjde a zkusit se z toho prostě nějak vyvlít. Tak zase do hlediště, zase anketka. Samozřejmě všichni víme, že to má nejradši Crocsy. Určitě třeba máme možná doma i slušný boty. Tak tady zeptáme. Třeba Monča, co si o tom myslí? No já bych ráda viděla, co na tom plese bylo, já jsem tam nebyla, takže ano, to je plese. A má tady snad někdo jiný názor, třeba Kléma? Já bych ho poslal na ples. Tak jo. Kdo chce, aby se šlo na ples, tak hlasuje teď. A kdo nechce, aby Tomík šel na ples, hlasuje teď. Je to jasné, tak se asi bude na ples. Na ples. Tak jo, jde se na ples. Tak to já si vyndám ty svý šaty vínový a tobě oblek vyndám. A ježišmarja, se normálně tak jo, oblíknem. tak jo, jdeme na ples.
své, co teďka psát vinou, dám s mandou, čtvrčku rád, půjdu spát, veď mě dál, cesta má, moře radíme, máme mládež, jo, a doma se zajímalo, jak se dá, ty když si koláš takhle neslo naší páločí máme mládež, a doma se zajímalo, jak se zdálo, kam to vede se dá. A ty stýny nemá ty vzal, a ty lásky ty smutná. A uvěří lásky mnou, a zkázala mě moje milá, že mě nevěří. Tak tam si budu na polovači, bez kávy včas. A když nevěří, jak pěkná, ale já půjdu světa, a já tam si budu na polovači, bez kávy včas. Za vejkonskou hospodou, až vyjde měsíček, měsíc ale nežičel, a ty jsi za mnou přišel, ale možná, že máš jinou holku, nabubenou nám, jen si zapomněl. Ale šel, jak ten po silnici, mají stel, kamení volá. A vidíš, že ho zabránovat, ale nežou malkama. Ale že dnes velmi kamarád, ten může ho má akorát. Ale dobrá, to má pěkný vody, krátovali rodinou, jo, to se budeme mít, a jo, to se budeme mít, pojďme začneme žít, propijeme jo, to se budeme mít, až znova začneme žít. A propijeme ty chodní knížky, jo, to se budeme mít. Je to tak. Jo, to se budeme mít! Černozelená 69. Komu je hamba za tu 69? To není nic špatného, ne? Te
mi neveríš, to jenom máš vypěkné, já si tě zovem, Leo, pánské tě máš, já tě milujem, já tě zovem. Když mi neveríš, to jenom máš vypěkné, já si tě zovem, teď si tě dám. Já tě milujem, já si tě požijem. Když mi neveríš, to jenom máš vypěkné, já si tě zovem, teď si tě dám. Váš začíná, někdy je pravda, někdy jiná, za pravdu dáme, až poznáme, jak se to dělá, a dělat se to má. To je video, děcka. Šťastný výherce motocyklu. Ano, tady. Tomík je opravář, šílenec a řidič. Ať se to líbí, nelíbí, uvidíš. A když do Velorexu někdy naprší, jezdí s ním a bez řečí. Tak, a máme to za sebou. Tomík je opravář, psycholog a koumes. Co líbí vydrží, má ale taky svou mez. Kdo spojí jejich duše k sobě patřící, Velorex vždy jezdící. Nebude filmu? No to záleží na produkci.